Dobrý den, tady jsem já. A máme tady prostě takovou hru, kde chráníte prezidenta. Jo, prezidenta. A prostě nějaký střelec, nějaký sniper, tak prostě to je ta lajna, kde poletí ten náboj. A když prostě udělá na prezidenta, tak prostě já. A proto musím chránit. Tak jdeme na to. Tak jo, jsme tady. Tak jo. Takže, No, nevím, co se tady vůbec děje, ale zatím to dám. My musíme chránit tu střelbu, musíme se sami zabít. Tak. Jo, jak se rozmleje prostě. Co to říkám? Hup. Pojď. Yes! Já jsem tak dobrý. V této hře tak jsem strašně moc dobrý. To jsem ani nečekal. To začíná být těžší a těžší. Já jsem úplně zakop. Tak, strautnou, tak yes. Dal jsem to? Asi jo. Peníze. A já nechci peníze. Já chci radši zachránit pana prezidenta. Yes. Zachránil jsem ho. Tady máš obejhnutí. Přímo na zem. Tady máš kopačku. Tak jo. Můžeme tady přes ty barely. Aha. Prezidenta hodí zachráním. Pan Trump. Tak jo. Musíme vystřelit tu věž, jako to udělal pan sniper, co tam byl. Hurá! Počkej, cože, to je jídlo? Ještě jednou! Wow. Yes. Už jsem se bál. Že umře, tak jo. Teď musím udělat salta. Hop, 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 hop. Tak. A trik. Yeah. Tak to bylo close. I'm the king. Tak jo. Yeah. Yeah, boy. Tak jo. Jsme se dostali až tam. Tak. To nevím, se zvládnu. Yes. Já jsem to zvládnu, to jsem ani nečekal. Přes oheň. Tak jo. Já jsem to dál nečekal zas. Já jsem tak dobrý na tuhle hru. Tak. Yes, já jsem trefil tu puletu. A zachránil jsem pana prezidenta. Počkej, proč jsem zasekl nohu? Tak jo, to nevadí. Takže, kam se mám dostat? Tam, Jupi! Ne, asi jsem zachránil, ale zase jo. Tak jo, my jsme podle tanky. Teď co? Musíme tady skočit a BAM! To je moc easy. The king of this game. Okay.
Yeah, boy. Co to tam je, sakra? No, to radši nebudu komentovat, ale musíme se asi potrat tenký věcičce. Radši nechci vědět, co to je. Ježišmarja! No, tady máš, prezidente, zachráním tě. Ježiš! To je kříž! To je zapálený kříž, co se tady sakra děje? To bylo. Tak jo. Pojď, prezidente, na tebe padá kříž! Ty kráso, to vlastně je nejdůležitější. Tak jo, jdeme dál. Prezidente! Na tebe šel ninja, nebo co? Proč máš zelený najednou vlasy? Já si tě pušnu. Jo. Nedáš pozor vůbec? Tam byly ninjové To mi připomíná jednu hru, ale nevím jakou. Ale to nevadí. Já neznáším parkour. A já to udělám pro vás. Já dokončím tuhletu hru pro vás úplně. Yes! On byl příbrnej nebo co? Co to? On tam dělal, že největší král. Teď existují i jiný prezidentové. Tak jo. Ne! Ty krás, to je těžký. Ale zvládl jsem to! Pojď! What the hell? Ale to udál. Tak jo, podle tajný tyčce. Pojď! Tak to bylo close. Tak jo. A toto by byl konec dnešního videa. Tak, nezapomeňte dát like a odběr, jinak se pro vás přijdu a kopnu vás do koulí. Je to jasný?